There once was a ship that put to sea. The name of the ship was the Billy of Tea. The winds blew up her bow, dip down, oh blow, my bully boys blow. Kdo střídej. Ale střídej. Který byl zápěl s tím taserem, byl to jako útok. Dobrý, rod 3. Pekirova. Hold fire. Vydali zautočila policistu další. Je dole. 2 na moju 10. Jedem. Dělej, sedej, hlavně, že jsi vystoupil, ty idiote. 10, 1, 4. Tak pěkně. Piči. Jen pryč, to dala nějakou nemacenou. Shoot fire. Pryč. Bacha, jdu auta. Adam 1 responding. Přesažení se oba 20. Hoši, vole, tak tohle bylo zajímavý. Autě, jo, pro Adama 2. Uniona 2. Střílej. Střílej, já nemůžu střílej. Zastav a sraž ho. Ne, tam jde za ním ještě auto, kámo, sedu na to, musíme doprovodit vletou. To už mám naboje. No ujede. Au! Jo. Kurva. A nevím, co oni říkali, víš, kde to myslí na té druhé cestě, co je tam. Boom, bam, bop. Tak to Bada bop, boom, pow. Dělej. Do píči. Dělej. Dělej, ber ho. Jedu do města pro náboje, tyba, to je daleko. Vole, pojď sem, my tady máme jednou, kámo. Aha. Berem, jo, 160. A je do hudu. Jo, jak nečekaní. Počkej, nebudeme nic hlásit, uvidíme, jak on zajede. On se vyjebal. Jedna, měli jsme tady 1080, není to 1050 na 6029 076, to 1032 pozitivně. 80, když hlásí. Jo. On vždycky, tady se ozvu tu a prostě. Cože kolego? Je! Tak rozvíle kolego. Neříkej, že to stojíš? Ne, dobrý. Co ti jebe? Krásná názorná ukázka. Bože můj. Zadíru kanál. Co ti jebe? Jeď. Lincoln 2 pro jednotky, co jsou u vjezdu na koleje u policejní stanice, zůstaňte u nich, pravděpodobně bude se pokoušet vyjezdit u nich. Pojede? Když vlastně to... No, chcem mechaniky, nebo vy jste mechanik? Já jsem mechanik. Jo. Dobrý. Jasně. Chápu. Je to ta mechanická práce? Jasně. Dobře. Jo. Tak jo. Tak jo. Takže nepotřebujete nikam hodit, lékařskou pomoc taky potřebujete. Dobře, tak jo. Tak dávejte na sebe pozor a... Jemu jebe. Stalo. Zaparkovali jsme. Na společnou patrolu. Na společnou patrolu, kámo. To... Ach jo.
prostě dívej, já jsem... Tady jsem. Tak ale proč? Kámo, ta hra prostě nefunguje. Tak to... Tak ty ses totálně posral I've teďka. been 2 weeks from shore when down on her